Rilo.exchange je stránka, kde můžete sehnat všechny itemy a kredity za levnější cenu. Je dostupná pro všechny platformy a nabízí velké množství platebních metod, takže vás nebude nic omezovat. A aby toho nebylo málo, tak při zadání kódu Marcek získáte další slevu navíc. Odkaz i s kódem najdete dole v popisku, tak na to mrkněte. Dámy a pánové, čus. Dneska, jak už jste mohli z názvu videa poznat, si s klukama zahrajeme další custom mapu a tentokrát to bude Famfrpál. Harryho Pottera tu myslím všichni moc dobře znáte, takže snad nemusím vysvětlovat, o co půjde. Nastavil jsem k této mapě Boomer Mode nastavení, abychom to ještě trošičku okořenili a myslím, že to bude stát za to. Pokud byste chtěli více videí z custom map, tak určitě neváhej a napal like a do komentářů napiš tipy, co bychom si mohli zahrát příště. Zároveň si blížíme k hranici 15 000 odběratelů, takže to pojďme nahypovat, ať je to co nejdřív. Dole v popisku navíc najdete moje sociální sítě, jako je například Instagram, tak tam hoďte follow, aby vám nic neuniklo. No a my si jdeme dát klasickou BOP sérii a uvidíme, který tým je lepší. Let's go. Let's go. OK, vole. Let's go. Uni. Universe. Tak je ten strop zase, to je fakt. Universe strop, ty. A to dávám, moši, tohle dávám. Prostě. Nabij to. Já potřebuji nějaké mechaniky v našem týmu. No teď... Se rozjebal týč. Mechaniky, když nezískáš balón, se dvakrát ani. Jak nevyskat balón? Mám tým, ale to čekám na to, vrát. Dívej na mě. No, dívej, davej. Davej. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Co je to, je nahrávka? Pip. No jo. Ty vole, to je přehráli jsme. A Krakou už tam letí, už se protáčí. Tak to je napro mě. Tak se dávej. Počkej, dávej. Ne, backpass, dívej, počkej někdo. Čekám na ní. Au, ty mě prižampuje už. Na to se tam nešlo nic, až nešlo vám jít. Odpál. No, Granko. Já jsem si chtěl uvést do těch N jedniček. Má, tak. Jako, bylo to celkem plus k tomu. Pasa na mě. Bank. Typek by to trefil, ale. Tyčko, zase. Mato, leave it. Ty si píču. Já to mám, free shot. Marcku. To je ceiling. Marcek, free shot. No a to ty mě mál, no, nemůžu. Řeknu. Počkej, to je? No way. Nevadí, nevadí. No určitě, ty vole. Kluci. Ojebal. Kluci, já potřebuji nějaký support. Skoro tam tam, kluci. Takhle najdi ty vole, čekám. Kluci, potřebuji nový tým. Rozsakal jsem se. Tak, clear. Na mě. Kluci. Ty Marcek. Přečetl svého teammatea. Vemuju. Ej, ale to není fér. Hele, to gol. Yes. Dobrej. To je špatná hra. Marcíňo. What the fuck? Je to můj blok, ne? Dobrej, dobré. Dáváš. Ale do inu. Do inu. Ale fulte mi to trochu. Ty pičko. To je to, že? Bylo. Je tam, Pěkně. Pardon. Cinkla tam. Team, let's go. Full vy, nějaké. Let's just have some fun, ok? Jak můj stý sport. Easy, do prděla. Action, jdi. Jdi se. Potáhnu. Come on, že to je early game jenom. Marcku! Kde jsem? Ale na druhou stranu hrám. Ale že Kranko to má. Tak jsem lhal. Ty vole, skoro. Dávám. Ty jebe. Dobrý redirect. Ne, já jsem se rozjel. No jo. Let's go. Co se člověk neudělá? To nemá. To přihrál. Vorka z přihrávka. Oh, no vole. Double kick off. Triple. Zase same. Kvadra. Dám. Dobrej pás, zaši, letím. Dávám. To byla hra. Letím po druhém. Já jsem na rebound. Granko. Dobře, Granko. A pozor. Já chválit. Tohle by v CSku nebyl gol. Ten strop je. To by v CSku trefil. Jak jsem poradil tím kruhem? Granko, to je keyboard diff tohle. To je. Na ko. Left high. Pojď. Nedám ty vole. Škoda. Tak to bylo fakt vítězství. No, hodně tězství, jak by. Ej, ale tohle není fér, tohle je lepší tým na české scéně. Kam jebe ti? Jenom jedu. Co mě neviděl? Nemůže dát. Nahoru. Ano. Jo. Dávou. To nemůže dát, ne. Takhle trapný gol, to je vola. Jak to? Já si to World class. Nedá, tak to musí trajit. World class, actually. Dobrej pop jako, no. Double fake. Pop, dobrej pop. Double fake, jo, Marco. Jo. Počkej. Double bench. Jo, Marco. No. Já to readuju. Chci, ale pojďte mi to redirectu. Pojď. Marcek strakla. Na tebe. Či Granko, comfort zone na 34 bodů. Co to je, kámo? Projetil jsem kruhem, vole. Jsem na backboardu, oni na backboardu. Ališ, co to?
to mám? Co to je? Máš? Má. Takhle. Takže Kosirax má free shot, vole. Dobré, nemá free shot. Ne, já jsem Jane Ups. Dobrej, to vezmu, to vezmu. Okay. Jsem asi ne, ne, já jsem se rozhulil. Vezmeš, kecám. Granko fake. Granko do bloku. Granko. Dobrý. Dáme nahoře, dáme nahoře. Au. Dáme nahoře, Granko. Epexík. Nebo mě být, no. Letička, vole, zase. Tady, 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 vpředu, vpředu. Na mě? Ty mám tak hovnu. Tak pás mám to. Na mě? Ale já nechci jít sám. Ne. Ale to last man, je to tam, je to hlídaličky. Ale to dávám tohle, rychle. Brr, to... Ne, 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 vůbec. Chybě, pazir. To je Verma, to je Verma. Nech mě. Pokledu. Ještě dáme jeden. Verma. Bitch! Mám to ještě? Mrt. Wo. Počkej, keep já to ještě rýdnu. Kdo dá go vyhrál? Já to zkusím. Val mi tam, val mi tam. Kdo dá go vyhrál? Kdo dá go vyhrál? Kdo dá go vyhrál? Kdo dá go vyhrál? Kdo dá jako totálně world class. Tak jako dýchal jsem ti na paty, prostě byl jsi pod tlakem. No, rozumím. Dostoupil jsem hráče a neměl kam to dát, jako jinak prostě. Další, dobrý, nice, dobrá. Nice. Synergie. Nula střela, vyhráli jsme. Tak, stačí to. Double fake, double fake, double fake. Ale fakeu double fake. Počkej, vole. Co to je? Oni to čekali, oni by to dali. Já věřím, proto říkám, fakeu double fake. Leave it, ty jsi blbec. Ty jsi blbec, ty jsi úplně blbec. Ale těžký read, ale. Koruj mi to Marčku. Marcek dává. Marčku. Ty jsme boomer. Počkej, ještě to můžeme furt zabalit. Všechno můžeme jít spát. Ale Granka prostě. Ještě jeden gol od Marcka. Není šance. Ty jumpnu? Ale tak... No, radši... Pas na Marcka. Radši bych prohrál to taxíkem. Kopej to, pojď Marcku. A tebe? Ale dám to, dám to. Dám mě, dám. Jsem ready, jsem ready. Vidíš mě, no, ale vidím tě, no. Všichni spadne, víš. Hej, kr... Jo, dobrý. Chtěl se zjebat Granka. Granko vytváří. Granko, tady nejsi na tebe. Granko je action Harry Potter, tam chytá tu zlatanku. Tam chytá zlatanku někde, ne? Já bych za ním vítal to. Granko chtěl zlatonku. Ček Granko tam lítá. Musíš nebo. Okay. Dobředu. Granko prejumpuje, všichni prejumpujeme, no. No, tak to jo. Tak to teda ne, vole. Hej, mě ten bal zdrhá, to není fair. Jo, já zkusím. No, posílám. Poštu. To má Graňas. Všichni to máte. To mám, to někdo by to vyžil. Mám flip? Nemám flip. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Messi, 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 gol, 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 gol. Bali, víš, co máš dělat? Jo. Fake. Hej, no. Viděl jsem to. Viděl jsem to, že jo? Hodně z toho udělal. Boši, já neměl ovládat, jsem znovu. Come on, what the f***? Ještě máme 3 minuty, to je dobrý. Jo, 3 minuty na 3 góly. On to dá, on to dá. Hej. Tak ale kluci. Tak já jsem, vole, slyšel kolik tam je Marcka. A máme z toho bra... Graňas! Nemáme z toho branku. Pič! Graňas, ty vole, mám to, pomalej. Holy to nemám, no. Bum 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 bum. Nic. Ale tady ten švín to furt hrabe. No, to je on. Jo, tak kde je ten švín teď? Otáčím hru, otáčím hru. Granko? Granko, mi to dej. Holy shit. To no, je. Granko, ale... World class. Granko nemá hodně tačů za tu hru. Granko nechce prohrát. 4 tače, 5. Granko, doufám, že nestrakuješ. Otáčím hru, papi, otáčím hru. Z 5 taček, šli. To je za insane. Já to mám v pohodě. Dobrá. Aha. Přesně medzi. To je v pohodě. Ale in. Ne. Jo, aha. Pohodičku. Kopnu okolo. Ale tak se tak stíhne. To nemám. Oko. Počkej, tam Marcek už přistavuje. Ne. Tam je ready, ale. Já měl na týčku. Ah, kluci, máte to. Já jo. Musíš, nice. Jebe. Se to je zase tak in. Takhle. Marcek to hraje každý den, ne? No, právě to no. Čekaj si, já si to nenechám, dobře, děkuju. To ne, jakši Granko už hraje CSko, jakši ten je mimo. Ten už má pít CSko. Ten už je v jiný dimenzi. Dobrej, dobrá šuta, je text to fake. Musí, ale příští hru musíme už jako pokusat, bo. Už nemáme životy. Už nemáme životy. My jsme jim dali šance, ale... Tak jako většinou tohle bývá vyrvný zip, jako většinou tady v téhle situaci tady nevyrvný zip, takže doufám určitě. Já vím, já si jeden pamatuju. Granko si tak, Granko s Martkem si taky pamatuju jeden reverse sweep. Já si taky jeden pamatuju, ale jiný. Račtu mi docíl, to je bylo. Moje slovo. Ne, právě, že když na to vzpomínáš, jako no, a tým, a boom.
Granko, někdo, etek si ku... Au? Já nemůžu, Maiden, jít to neviděl, vole. Kliruj. To myslá. Zadej mě, hledej mě. No ty na Granka. Ty vole. In. Ty krám. Vole, tak jako ta byla docela v pohodě. Ty vole, tak. Dobrý poslou. Tak si víš, že mě až hledat. Ale už jsme na to přišli. Už jsme na to přišli, kluci, už jsme na to přišli. Dobré, dobré, no. To je nejlepší záběr videa, už tohle to je peak videa. Tak asi ne. Tak asi ne. My jsme dali vlastní zbraně. Myslím si, že Granko je nejhorší, ale no. Toto ne, bo. Já jsem dal nejvíc golů. Go in, ty prase! Tebe hledal jsem nejvíc gol našeho týmu. Ty vole, oh, hledal jsem tě dlouho. Já jsem ugol. Ježiš, vy jste kokoti. Bože, co to je za hruza. Co to je za pásmo? Tak já tě jenom nedohlíš, kámo. Já si ty fotře, jak si stoupni nad bránu, pak vám okay. Nejde, jak ti vole. Já jsem si ty něčeho všiml, já mám nula ping, actually. No. To je hack. Vypadá to tak zatím. Najdi mě, prosím tě, já ti ukážu. Ještě hledám ty pušte. Co je? Najdi. Free read a taxiku, free read. Tak jo, díky, díky, díky. Tak to já vidím. Granko, já ti věřím. Fake. Jo, katuj rotaci na mě. Dáme. Tak, hopla. No. To nes, ten strop. Jo, ten strop je nejvyšší. Ale dobrá. Není to jedno. Není to jedno. Cože? Máš? Já to mám. Granko, okej. Okay. Granko? Dráváš. Hovno! Granko? Cože? Granko, ten Graňa. Grankova Ekirasy. Granko, Ekirasy. Granko, Ekirasy. Ty vole. To je ten aimlap, vole. Jo, no, Granko, ví, ty vole. Takhle bych se nepřetačil na ovladač. What the fuck? Dobrej, kiko. Já to nemám. Oh, bože, škoda. A do brány. Chytám, ty vole! Dobré. Co? Kámo, nemůžeme napsat impresiv, Goši, pojďme. Nemůžeme. Je mi to jedno, hlavně ať už jdu spát. Ne, dáme ještě Granko, je to na tobě. Granko, máš časem. Nestresuj to. Po co? Ty dáváš Altyho. Ty je dobrá. Ne, ta tyč vyjebaná furt. Já to nedám do vlastní už, tak. Já to mám. Nemám. Necháme jim to jedno. Ty vole, pánova. Pozor na to. Oh shit. Dobrej si holy shit. Pozor na to. Ta rampa. Blokuju. Ne. Rampa, ty vole. Rampa, to. In. Od Granko. Granko sere, jako. Granko strašně sere. Bylo. Jedži. Granko sere. Mi napsala nějaká buchtička, to musím ukončit. Tak. To nemá smysl, vole, Rocket. Rocket je víc. A kde hrá místo Granka, ty vole, Granka moc já myslím, že to je blot, actually. Já to je, kámo. Ale Graňa z uchlí, to je. To tady. Kámo, musíme nechat tu hru. Granko si to vzal osobně. Granko klasicky clear, ne vole, někam. Se tam letí vždycky. Kam to dal, kam to dal? Nedal. To je to. To tam byla, ty vole. Co říkám, vole. Ale Granko to kill, ne kámo. Imagine, vole. Granko. Jednou si to vem na dribbling, prosím. Zadu. Jo, už tam je to všechno v hlavě. No, okay. Takže jedem. takže on gol. Ježiš Marcku. Dobrý, čas. Dobrá. To není. Je to jen, pozor, Granko, je to jen. Hovne. Není to jen. Granko, musíš to nosí. Hoši, nech to. Hoši. A tak Hoši volá, Blady mu tam vyjede do píče. Ale zasun na Granka. Je to gol. To je tyč. A Omega mě to skemnulo. Ale tak co, what the fuck? Mám to. To je moc výhopaný. Nemá. To ujebal. Tým? Skoro. Ne. Leave it. Oh my god. Leave it, no. Ale taxi, oh! Prostě. To vezmu. Kopnu to. Tak ne, co to je? Já kopu. Nechci řeknu. Granko. To se zvěřil. Oh shit. Pasa na mě, nice. No pojď. Let's go. Já to mysnul. Já to mysnul. Marcik já to nestih. Já to Kako nemá, já mám. Počkej. To ser. Nemůžu. Já nevidím. Tým? Já jsem sad flipl, kluci. Nasled. Já mám píči. To snad ne. Či je tak Ziggen je lepší. Okej, to je back. Já jsem zase tapoval. Ježiš, on to zase nemá. Jak snad, jeme? Kudá Granko minul 5 gólů, ty vole. Okej. Hala dvo na dvo. Aši! No, tyče. Kurva. Ne. Alty. Pozač. Nesťám to. No, možná. Ne, ale to je pičovina, proč nás bylo to takhle? Vali? Tyčky by dostal. To je jen. To je jen. Na zem. Co to? Passing.
To je zaplacený podle mě. Mám to. Není. Ale má. Já. Vidíte. Tak ty. Ale ty vočo. Sing. Ty vočo. To je moje. Nestresuj. Pojď. Máš. Já myslel, že by tu vol. Já. Tam byl blat. Já to bych pěkně intenz. Vyšli to. Vyšli ho. To nikdy nemám, jo? Já to mám. Říkám ti, vyšli mě dopředu a dávám. Vyšlu! Ty krávo. Dobrá ty. Zpátky! Jsi dobrá vysílačka. Ne. Ty vole, tady počkej, Graňas, nebyl by ní Graňas. Ne! Dobré! Pojď, Marce. To je na hovno. Já jsem chtěl být toho hlavně. Na piči. Zkusím, já. To nemá, to mám. Mám. Já. Ty piči, rychlej. Tak to ti úplně jeblo. To mám. Pasa? Ne, Marce. Dobrá. No. Já mám dobře. Oh shit, já jsem zahal reset. Na double touch. Mám to, nech to! Ty bože, vole, už jsem byl tak asi přemýšlej, vole, že tam je last call. A tu ještě jak vědička, jak to ani Šuliman, vole. Je rotace, Marcku. Tak to je úplně. Píči, nebo tím, píči. Nesmí! Tak go. Je tam. Yes. Já to neviděl. Já jsem ho viděl moc dobře. Hej, to jsme karma, si tak si to nedělej. Druhá, karma. Ahoj. Nastav mi tam na frére. Ale jak to bylo. Dobrý, můžem. Marcek má vyplay chat. Já jsem ho viděl. Ty vole, no. Já. Granku je umí chat, triple. Ty vole, tak to. Poši. Počkej, já to jdu na double. Já dávám double. Co to je? Ne! Ty vole! Zvedám to, nevíš se ty mě to tam udrželo se to, jo? Dobře, jsme se tam rozrazili. Počkej, se hraje. Nemám. Nemám bol! Prohráli jsme. Andrej, prostě jsme prohráli. Jestli to... What? Ty to mám down? Porci! Come on, what? Co tam mám poslal, víš co? Tak to byla hnuté. Já se poseru, vole. Kdo to tam byl? Syrax. Možná já. Syrax, ty vole. Tak to by vyznal ty. Holy shit. Víte to, co to prohrálo? Syraxu vlastně. A nebo tvůj mis, Granko? To ne, taxíka vytáhněte, ty vole. Ale počkej, podívej se na tabulku. V klidu. Já poslední ho dobře. Je vidět, že univerz mělo potenciál. Univerz neporažen zatím. Správně. Jo, no. Bez nápovědy. Na videu i mimo.